Dobrý den, milí diváci. Dnes je čtvrtek 24. listopadu a právě sledujete týdeník Tišnovské televize. Podíváme se například, jak v Tišnově proběhly oslavy 17. listopadu, navštívíme zahrádku u Palce a chybět nebude ani sportovní utkání. I v Tišnově se 17. listopadu oslavoval Den za svobodu a demokracii. Tišnované nejdříve uctili oběti komunismu a poté společně zavzpomínali na tišnovského odbojáře Oldřicha Kottbauera. Okolo 30 tišnovských občanů se 17. listopadu sešlo v parku u kostela, aby uctili památku obětí komunismu u místního památníku. Představitelé města položili věnce, zapálili svíčky a z úst bývalého starosty Fruhvirta zazněla vzpomínka na události spojené se 17. listopadem. Poté se přítomní přesunuli o několik metrů dále, k domu odbojáře Oldřicha Kottbauera na Bezručově ulici, kde byl odhalen kámen Stolperstein, tedy kostka s mosazným povrchem, která se vkládá před domy obětí holokaustu a nacistického režimu. Můj tatínek byl zaměstnanec zbrojovky a vyvážel, vlastně byl ve skupině Obrana národa, nejenom v té legionářské tady v Tišnově, ale v Obraně národa, což byla vojenská odbojová organizace ve zbrojovce, a na rozkaz plukovníka Klímy měl vyvést co nejvíce zbraní z Němci obsazené zbrojovky, a to tedy dělal s tím inženýrem Vítkem, jak to tam teď bylo řečeno vedle. A bylo toho vyvezeno hodně, něco jako stačil po těch známých skupinách odbojů, odbojářů spíš jako rozdělit, a co nestihl, tak to se jako zakopalo přechodně na té naší zahradě s tím, že to rozveze dál nebo uloží někde jinde, a k tomu už nedošlo, protože byl jeden z prvních Tišnováků zatčen 24. srpna 1939. Oldřich Kottbauer zemřel v roce 1942 na následky útrap způsobených výslechy gestapa. Na jeho osobu i životní příběh se 17. listopadu vzpomínalo nejen před jeho domem, ale následně i v muzeu města Tišnova, kde o něm lidé mohli zhlédnout krátký film. Zahrada domu na Pernštejně, více známá jako zahrádka u Palce, má za sebou první rok provozu coby kulturního centra v rukou nového majitele a provozovatele. Co vše se za letošní rok na zahrádce změnilo a co se ještě chystá, vám prozradíme v následující reportáži. Na jaře roku 2015 mnoho obyvatel Tišnova vyjádřilo svůj nesouhlas s záměrem nového majitele vybudovat v prostorách dvorního traktu domu na Pernštejně bytové jednotky. Vznikla tak iniciativa Zachraňme zahrádku u Palce. Jejíž členové volali po záchraně zahrádky jako veřejného prostoru pro setkávání a konání kulturních akcí. Když ta iniciativa přišla, že do té doby byl už v podstatě tady určitý studie a určitý záměr tady s celým tím prostorem, a když těch 900 lidí se najednou přihlásilo a začalo i město jako přijímat tady tu iniciativu hodně za svou, tak jsme hledali prostě řešení, jakým způsobem postupovat dál, a začali jsme se na to dívat jako tak, že ten prostor i v té době, jak byl, tak se nám nelíbil, jako je byl nevyhovující. A hledali jsme teda řešení, co s tím, no a přijali jsme potom po všech různých konzultacích, jak se městem, nakonec to bylo v mnoha tady těch našich médiích, jako v tišnovských, tak jsme potom si řekli, dobře, vyzkoušíme tu variantu, teda změnit tu filozofii a nechat tady tento prostor počátku jako na zkoušku pro ty lidi. Na jaře roku 2016 investoval majitel do zahrádky téměř 1 000 000 korun, a tak ve venkovním areálu vznikla nová sociální zařízení, dětské hřiště a především kryté pódium, které již v letošní sezóně posloužilo mnoha koncertům a dalším kulturním akcím. Co tady bylo nejkrásnější, tak tady byl Den hudby. Tady se promítlo, já jsem to tak odhadl, že v průběhu od toho dopoledne až do toho odpoledne, tak se tady promítlo
snad 800 lidí určitě. Ale to, když jste viděl tady ty děcka, které tady byly, jak postupně vystupovali, nebo ty různé soubory, ať už pěvecký, hudební. No já jsem z toho byl, tak v té chvíli jsem měl takovou největší radost, že jsem to nechal ten prostor jako pro tu veřejnost a pro tu kulturu takhle zachovaný. Investicím do prostoru zahrádky ale prozatím není konec. Majitel domu zvažuje i instalaci stahovacích rolet, které by zastřešily část zahrady v případě špatného počasí, a především v příštím roce plánuje zprovoznit vysutou zahrádku nad dvorním traktem, kde vznikne místo pro další setkávání. Na té zahradce potřebujeme udělat takový jakoby intimní posezení, aby lidi neměli dojem, když si tam sednou, že si musí ho něco dát. Tak to znamená, aby tam byli sami a když si budou něco chtět, tak si sejdou dolů a vemou si to, ale budou tam mít takové svůj vnitřní a takové klidné a přitom mít u toho ten servis, mít u toho to sociální zařízení, který tady bude. Po případě si tam udělat nějaký menší ohýnek na to opečení pro ty děcka, nebo aby přišli a zahráli si tam na kytaru. Tento projekt také souvisí se záměrem města vybudovat vycházkovou trasu, která by vedla z Dvořáčkovy ulice za zahrádkami a ústila v ulici pod Květnicí. Došlo by zde k propojení vycházkové trasy s prostory zahrádky domu na Pernštejně, která se u pěšinky nachází. Cesta by měla být víceméně mlatového povrchu, šířky řekněme metr až metr a půl, opravdu, aby tam projel kočárek, nebo tam prošel pár, tak aby se nemusel nikde. V tuto chvíli je ta cestička místy úzká, jeden člověk má problém projít, takže bude potřeba de facto náletové dřeviny místy vyřezat a cestičku rozšířit. Nicméně musíme citlivě, jelikož se jedná o přírodní památku Květnici a jakýkoliv zásah podléhá schválení krajského úřadu, respektive životního prostředí krajského úřadu Jihomoravského kraje. Tento projekt má město zahrnuto v rozpočtu na příští rok, který se bude schvalovat v prosinci. Předběžně se jedná o částku 300 tisíc korun, ta se však může ještě změnit v závislosti na zhotovení projektu. Majitel domu na Pernštejně však realizaci vycházkové trasy vidí optimisticky. Bude to šťastné propojení tohoto, co tady máme, s tím, co má vzniknout na té zahradě a s tím, že se nám senka budou procházet lidi a navíc můžou samozřejmě tady naše toalety používat. To není, nikdy to nechceme vázat tím, že si tady musí něco dát, aby si tady mohli jít na záchod, čili aby tady ti lidi zadarmo měli i ten servis hygienický takový, který k tomu potřebujou. Takže příští rok opět vzhůru za kulturou na zahrádku a možná už i novou vycházkovou trasou vedoucí z centra města. Není dítka bez medvídka. Takový je název výstavy, kterou si pro vánoční čas připravilo Podhorácké muzeum v Předklášteří. Svět dětských hraček byl rozšířen v minulém století o jednu novinku, plyšového medvídka. A těch je na výstavě k vidění skutečně mnoho. Plyšový medvídek už více než 100 let doprovází nejeden dětský úsměv a stal se snad pro každé dítko nezbytným společníkem. Medvídci však okouzlují i dospělé, ať už jako připomínka jejich dětství, nebo snad předmět sběratelského zájmu. K takovým patří i Svatava Ryparová z Klokočí, členka klubu medvědářek, která do muzea zapůjčila svou vlastní sbírku plyšových medvídků. Paní Ryparová má ve sbírce asi 2000 medvídků a nám se sem podařilo umístit zhruba polovinu, takže asi 1000 medvídků je tady ubytovaných teďka. Tato kolekce je však doplněná i o medvídky zapůjčené od ochotných majitelů z Tišnova a okolí. I návštěvníci se mohou podílet na rozšíření soukromé sbírky a tak do takzvaného brumlaboxu mohou odložit již nepotřebného medvídka. Pojďme tedy společně nahlédnout do jednotlivých heren v muzeu. Je tady jedna místnost, která je věnovaná historickým medvídkům, kteří pochází tak z 30. let minulého století, ty nejstarší exempláře, a ty jsou nainstalované i v dobovém nábytku v různých doplňcích, které jsou z muzejních sbírek. No a první místnost, tam jsou medvíci současní, medvíci různých velikostí, tvarů, na aranžovaní v takových různých veselých a hravých situacích. Ve třetí místnosti je herna, kde si děti mohou vzít medvídky do ruky, pohrát si s nimi, nebo si dokonce mohou svého vysněného medvídka nakreslit. Děti mají také možnost zúčastnit se soutěže o nejkrásnější foto s medvídkem.
a o vítězi rozhodnou návštěvníci výstavy. Výstava plyšových stvoření potrvá až do 5. února příštího roku, a tak si určitě během svátku udělejte čas a běžte si zavzpomínat na své dětství. O víkendu 19. a 20. listopadu odehráli hráči první kolo druhého ročníku Tišnovské florbalové ligy. Letos se ve třech kategoriích utká celkem 14 týmů. Kategorie dorostu, v níž mohou soutěžit kluci ve věku 15 až 18 let, je novinkou letošní sezóny. Organizátoři ze základní školy Smíškova a střediska volného času Inspiro ji vytvořili pro velký zájem ze strany hráčů. Přihlásili se do ní 4 týmy, zatímco v mladší i starší kategorii bude bojovat o vítězství 5 týmů. Kvůli velikosti tělocvičny hraje 4 plus brankář, jinak platí vše, co se píská normálně ve florbale, a hraje se, mladší budou hrávat 2x 10 minut a ti starší zatím 2x 12 minut, ale může se to v průběhu ještě té soutěže změnit. Organizátoři letos změnili bodování a nově zavedli také nájezdy, které rozhodují o zisku bodů po remíze v základní hrací době. Za vítězný zápas získá tým 4 body, za vítězství po nájezdech 3 body. Prohra po nájezdech přinese týmu 2 body a za prohru v základní hrací době se týmu připisuje 1 bod. Další body získají týmy za umístění v jednotlivých turnajích. Loni jsme neskončili moc dobře, to jsme byli teda pátí, a letos teda bychom chtěli aspoň do té první trojky se tak nějak dostat, protože minulý rok se to nepovedlo. Po prvním kole jsou Gepardi na 4. místě v tabulce starší kategorie. Z této kategorie se jako neporazitelný zatím jeví tým Žabí jezdci, jejichž nejvyšší skóre v jednom zápasu bylo 17-0 a i v ostatních zápasech vyhráli s velkým bodovým rozdílem. Po prvním kole není však nic rozhodnuto a další zápasy mohou s pořadím ještě hodně zamíchat. Vše se může změnit hned v druhém kole, které se koná o víkendu 10. a 11. prosince. Sportem poslední listopadový týdeník končí a mně nezbývá, než vám popřát, abyste navzdory nevlídnému počasí prožili pěkný zbytek týdne i následný víkend. Budu se těšit zase brzy na viděnou.